Ministr školství dnes v Královéhradeckém kraji vysvětloval své reformy. Navštívil jednu základní a jednu střední školu a setkal se taky se studenty tamní univerzity. Skoro všude ale Josef Dobeš narážel na nesouhlas s chystanými změnami. Základní škola Bodláka a Pampelišky ve Veliši. První zastávka ministra Dobeše a taky první střet. Rodiče i učitelé se bojí, že kvůli reformám budou muset malou vesnickou školu zavřít. Jak to funguje a fungovalo to takových let, tak proč to najednou nejde? Dobeš chce změnit způsob financování škol. Ty s menším počtem dětí ve třídách, než určí ministerstvo, dostanou mnohem méně peněz. Pokud my bychom fungovali jako škola pod touto koncepcí, tak nejprve bychom zrušili druhý stupeň a dost zásadním způsobem bychom omezili fungování prvního stupně. Největší strach teď mají ředitelé z toho, že měřítkem přestane být kvalita výuky, ale prostě schopnost ředitele dostat do třídy 24 dětí. Pokud je škola, kde se velmi kvalitně pracuje s dětmi nadanými, anebo jsou tam děti, které jsou handicapované, tak je to věc, která má tyto školy zvýhodňovat a umožnit menší počet dětí. A podporu pro své reformy nenašel ministr ani na královéhradeckých vysokých školách. V případě, že tyto věcné záměry zákonů o vysokých školách a o finanční pomoci studentům nebudou staženy z vlády, tak akademický senát Univerzity Hradec Králové bude vyzývat k demonstracím a k protestům. Směr je správný, je potřeba komunikovat, ale je potřeba po 8 letech už konečně říct, že reforma musí začít. Kdyby nezačala, tak ten systém zkrachuje. I tady v Hradci Králové nakonec Dobeš znovu zopakoval, že svoje reformy hodlá prosadit za každou cenu. Václav Svoboda, Česká televize, Královéhradecký kraj.